Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Zažít dobrodružství měli možnost nejen děti při večerní procházce Klatovskou hůrkou. Na cestu si každý svítil sám. Odehrál se tam totiž lampionový průvod. Desítky světýlek se začaly hromadit na parkovišti nad Sokolským stadionem. Tuto akci pro vás pořádá Klub přátel Klatovská a my teď pomalu můžeme vyrazit nahoru. Užijte si to. Tento průvod děláme u příležitosti svátku svatého Martina a koná se už, řekl bych, řadu let. Procházíme vlastně přes hůrku nebo na hůrku na vrchol. Průvod končil v objektu bývalého kostela svaté Anny. Tady bylo připravené občerstvení, oheň na opékání buřtů a odměna pro malé účastníky. Letos jsme to měli malinko komplikované, protože v noci ze čtvrtka na pátek nás tady vykradli a zničili nám spoustu věcí, které jsme tady měli připraveny pro děti, ale myslím si, že i tak se nám to podařilo vše zvládnout a že se to návštěvníkům, účastníkům průvodu líbilo. Takže budu se těšit, že se potkáme zase za rok na lampionovém průvodu. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte Televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. A co bych tak asi vzkázal divákům Televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.